Ani poprosím, ať mi tady pomůžou s nábytkem. No good, never. Jsme viděli, Urenči, jsme viděli. Co jsi viděl na blízkých? Co mohl vidět ten pičus? Co? 400 listků za den. You could never. Draží, jaký ty pery. Vystupat do Friends a neotravuj za 1000 abych tě neschladil trošičku. Tak posuňte se prosím kosy dozadu. By ti nepraskla cévka tam. You could never. Společně.